Nie, ja ti furt jenom kilej. Nevím, kámo, co jsem byl za člověka. Ej, kámo, já miluju muže. Fakt, miluju muže. Přijde mi, že být muž je prostě vděčnost. Já jsem vděčný za to, že jsem muž. Přijde mi, že být muž je prostě čest. Co samozřejmě říkám, že ženy jsou špatný, jo, ale... Každé mé chlapci, mám brýle, takže mi můžete zase psát, že jsem nerdíček. A jdeme na to, chlapci. Včera jsem na pivě dal pusu kámošovi, který mi ji nabídl, aby dělal brýkule před jeho holkou, velice gentlemanské. Jak je možný, že tak se... Včera jsem dělal borůvky plus míčko. Má to, chlapci, držte palce. Protože proč máme Evelyn supporta? Prostě Evelyn support, chlapci, viděli jste to někdy? Ne. Nice. Pořád jsou? Čup na to, kámo. Nice. Nice. Ne. Ží. Ne. A dobrá práce, kámo. Viděli jste to, kam se poslední ta kanonovivka. Je můžeme jít jednou, podle mě. Vrf. Co ta věvka, co startí? Jak může fungovat Evelyn support, kámo? Tak. Jemu se jmenuje Eve is support, lol. To je asi jmení. A to je zajímavý hráč, kámo. Nevadí. Nice! Co jsou idioti? Pokud ten damage, ale co má? Hovno back, nikdy nejdu back. Ty p***, GG. No, zkusím to ještě. Nice. Kamo, ta Evelyn support je hrozně silná, ty vole, má hrozně velký damage, se mi zdá. Kamo, já jsem taky ale klín, jak si mě do p***mě vyhul, kámo. Co se zahráš, tady jsi to? Nice. Opa, 2900 zlaťáků. Konkrétně mi jsme určitě dokonce smurf 64% win rate. A jinak to je master 200 LP. Jsem ji obehrál. Kamu ten damage je insane, co má Ezreal Graf, udělej ty píčo. To je fakt insane. Tak, čuva to kamu. Ten damage, wow. Oh shit. Dostali mě. Když to trefil taky zajebu, musel jsem zachránit. Já jsem myslel, že tady není už popravdě. Že to dá, ale to dá reálně, to dá. Možná. Pojď! Nice, pojď! Check out! Nice! Kámo, hrozně dobrý ten Ezreal, já miluju ty. Jsem si, že ten Ezreal bude kámo asi nejlíp ze všech ADCček, popravdě. A asi bychom měl hrát, že? Když dostanu autofill, až bude nová sezona. A já si myslím, že jako když hraju ADCčka, tak nejlepší asi hrát jenom jedno ADCčko, když budu tryhardit, pak asi to bude Ezreal, no. Asi to tak vypadá, kámo. Nazdar! Oh shit. Oh!
Nice. To jsem zhrál jako kotala. Ne! Kurde! Já zase prďánkuju, bude perfektně, ale. Zjáte... Ok, kámo, musím trošku trhádit už. Už to není prd... Už to není prd... Už je to až moc intu. Oh my god, jak mě zásilnili teďka. Oh, ne. Kámo, my to prohrajeme, my to prohrajeme. Myslím, že to je dobrý positioning, kámo, abych mohl dávat kaječka a poukovat. Oh shit. Oh shit. Jego je docela nafíděnej. Ale Fiora, ale pušuje, kámo. Musím, já musím pro ně pílovat, kámo, ten má okej. Okay. Já totiž jako máme, dobrý, že mám event supporta, ale zase já jsem úplně, kámo, easy na zabití, protože nikdo mě nepíluje. Ne, kámo, nikdo na bot, to pušujeme. Co ten damage? Ne. Nice! Ne, ale z***** tu syndru. Ale co třeba dělá tady Fiora, kámo? Čumě to! Jako naše Fiora celou hru je na silence, celou hru farmí a stejně má jenom 194 CS, kámo. Ha? Draka! Draka! To je draka, kámo! Nice! Infrarádu, vše dobrý. Proč tak deep? Nevím, protože jsem prostě byl taková krysa, vole. Já chci furt jenom kill. Sorry, že jsem křičel, omlouvám se. Ale máme duši, kámo. Proč to bylo ani ultra? Já nemám žádný resistor, no to je jasný, že mi tak doseká. Je mrtvej. Ty pí... Oh! Let's go, ty pí... A to můžeme endnout. Vím, že to byl píčový teamfight, kámo. Ty pravdu jako prohrál, nice. Bang. 4-1. GG. Ty pí... Boom. Na to vyhujete, čeho cíkla pěnej. Zabudám, že skočilo samo, okej? Okay?